Narodil jsem se v Německu v protestantské rodině. Narodila jsem se v katolické rodině, kde si je v tom něco, co mi připadalo přirozené a stále mi to tak připadá. Můj otec byl luterský protestant, moje matka pochází z baptistické větve. Moje církev je pro mě důležitá v tom smyslu, že jsem v církvi prošla určitou cestou. Měla jsem to štěstí objevit víru. To, že jsem se narodil v takové rodině, je pro mě velký dar. Jsme smíšený pár ve třech rovinách. Za prvé, jako muž a žena, už to je velký rozdíl. Protestant a katolička, to je také rozdíl. A také jsme Němec a Francouzka, i to je rozdíl v kultuře. Zažili jsme, jak moc je pro nás důležité společně se modlit. Modlíme se v rodině, modlíme se v páru, také v časech chvály, protože rádi chodíme na modlitební setkání nebo na modlitbu chvál. Rozdíly, které mezi námi jsou, hrají konkrétnější roli v určitých bodech, zejména v neděli, když se rozhodujeme, jestli půjdeme na protestantskou bohoslužbu nebo na mši, protože to je velice konkrétní. Kam pak půjdeme? Když je příležitost jít na protestantskou bohoslužbu, moje žena jde se mnou. A když je příležitost jít na mši, tak také jdeme společně. Myslím, že letošní výročí 500 let reformace nám dává příležitost mluvit více o rozdílech našich vyznání s našimi dětmi. Reformace začala na začátku 16. století, což byl okamžik evropských dějin, kdy bylo vše v pohybu. Je třeba si stále připomínat, že v té době byl především Gutenbergem vynalezen knihtisk a že Luther byl současníkem Leonarda da Vinci, Michelangela, Erasma, Koperníka, Krištofa Kolumba, Magalienše a mimo jiné také Ignáce z Loyoly. Je to doba, kdy je celá Evropa ve varu, a to jak v politické rovině, tak co se týká ideí, je zde humanismus a renesance. Luther je tedy augustiniánský mnich z Erfurtu, do kláštera vstoupil po velmi silném osobním zážitku. Mnich, silně podléhající úzkostem, středověk byl plný strachu z očistce a trestu. Odpustky se prodávaly za peníze. Kvůli svému velkému strachu z hříchu se Luther tolik zpovídal, až jeho zpovědník začal ztrácet trpělivost. Luther nenacházel pokoj a začal vzdorovat tomu obrazu, který popisuje Boha jako soudce, trestajícího hříšníky. Takže rozjímá ve věži Wittenberského kláštera a prožije rozhodující duchovní zkušenost na základě četby jednoho úryvku listu Římanům o Boží spravedlnosti. Pochopí, že Boží spravedlnost je ta, kterou Bůh ve svém milosrdenství ospravedlňuje hříšníka skrze víru. Začal tedy usilovat o reformování katolické církve zevnitř, aniž by se od ní chtěl oddělit. 31. října 1517 pověsil na dveře zámecké kaple ve Wittenberku 95 tezí,
o otevřených a nevyřešených otázkách týkajících se teorie a praxe odpustků, se zdůrazněním faktu, že Boží odpuštění nemůže být spojeno se skutky a ještě méně s penězi. Toto datum je dnes považováno za počátek protestantské reformace. Tyto teze byly zpočátku určeny pro meziuniverzitní teologickou debatu, ale rychle se rozšířily po celém Německu. Luther byl obviněn z podrývání autority církve a papeže v otázce výkladu písma. Byl exkomunikován a následně vyloučen z říše. Pobýval jako utečenec na hradě Wartburg a tam začal s prvním překladem Bible do němčiny, aby umožnil lidu přístup k písmu a znovu umístil do centra Boží slovo. Čeho chtěl Luther reformou dosáhnout? Chtěl znovu objevit Krista. Bylo to hnutí náboženské obnovy. Řekl, že křesťanská víra se nemůže vyjadřovat z pohledu účetnictví skrze odpustky, které platíme. Ale křesťanská víra, to je něco existenciálního, je výrazem přímého vztahu s Bohem, přímého vztahu s Kristem, a tudíž láska k Bohu a láska k bližnímu jsou neoddělitelné. Z lásky k Bohu tryská láska k bližnímu. Proto si myslím, že letos se jedná především o to, abychom se duchovně obnovili, znovu objevili evangelium a vyzařovali lásku, kterou nám dal náš Pán Ježíš Kristus. Pro mne je Lutherova víra dojímavá. Když čtu jeho kázání, když vidím, jak bojoval s písmem a jeho nádherná slova nakonec, nikdy nedokončíme čtení Bible. Ve své víře budeš vždy v dialogu s touto knihou víry. Ale jsou jiné body, u kterých musíme říci, že se Luther mýlil, například jeho antijudaismus, považuji za velmi vážný a naše církev se od něj distancovala. Existuje hodně lidí, kteří se nechají zničit současnými bohy. Ideály krásy, úspěchu, bohatství, tlaku na výkon v práci. Mladé dívky se nechají umořit hladem, protože si myslí, že se musí podřídit určitým pravidlům krásy. Je důležité vědět, že jsem milován Bohem pouhou milostí. Ne kvůli tomu, co dělám, nebo co si představuji, ani kvůli svému hezkému vzhledu. Mám právo být před povinností cokoliv dělat. To je něco úžasného. Církev se po Lutherovi velice změnila. Došlo, řekněme, k rozdělení do různých skupin. Jedna skupina zůstává věrná papeži, další následuje Luthera, ale je také skupina, která bude následovat Zwingliho, Ulricha Zwingliho, švýcarského reformátora v Curychu. Dále se vytvoří skupina, která bude na straně Jana Kalvína v Ženevě a ve Štrasburku a bude existovat ještě jiná skupina v Anglii. Jde v podstatě o rozpad západní církve do různých skupin, které si nebudou rozumět až do 20. století. Církev věrná Římu bude také hluboce změněna, protože svolá koncil, tridentský koncil. V severoitalském tridentu budou vznikat zásadní reformy, ale bude už bohužel příliš pozdě na dialog. Rozdělení již proběhlo. Komunita Šemanev, která je povolána k modlitbě za jednotu, se během každé mše svaté přimlouvá za různé církve. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám, nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuji pokojem. Daruj svůj pokoj východním církvím, pravoslavným církvím a jejich patriarchům. Daruj svůj pokoj protestantským církvím, anglikánské církvi, církvím evangelikálním, všem křesťanským společenstvím, které vzývají tvé jméno, a všem odpovědným těchto církví.
ukonči naše rozdělení a veď k jednotě. Pro nás katolíky byl Luther po dlouhou dobu, po staletí, kacíř par excellence. A trvalo nějakou dobu, než jsme dokázali začít nahlížet na Luthera novým pohledem. To se stalo ve 20. století. Podívali jsme se na něj objektivněji, střízlivěji. Uznali jsme, že Lutherovým přáním nebylo církev rozdělit, ale obnovit ji, jak její vedení, tak její členy. Je to člověk s charakterem dosti složitým, drsným, ale rovněž dával důležité impulzy, a to i pro nás katolíky. V Německu je dnes normální zažít ekumenickou bohoslužbu, ale je to poprvé v roce 2017, co se jubileum reformace slaví ekumenickým způsobem. Po celém světě je organizováno mnoho akcí i výstav. Aby katolicko-luteránská komise pro jednotu mohla připravit tuto bohoslužbu, intenzivně pracovala na vypracování významného dokumentu s názvem Od konfliktu ke společenství. Text Od konfliktu ke společenství byl vytvořen jakožto ovoce nebo shrnutí rozhovoru posledních 50 let. Je určen členům církve a také místním společenstvím, aby mohli v tomto roce 2017 bilancovat a mít, řekněme, jasný a přesný pohled o aktuální situaci, protože předsudky jsou hrozně tvrdohlavé. A my jsme mnohem dále, než se někteří mohou myslet. Jubilejní rok začal ekumenickou bohoslužbou 31. října 2016 ve švédském Lundu, kde byla v roce 1947 založena Světová luterská federace. Několik měsíců před oslavami překvapil papež František oznámením, že se jich zúčastní také, čímž udělal významný krok k usmíření mezi katolíky a protestanty. Po celém Německu se v roce 2017 konají bohoslužby smíření. Zatím největší se konala v Hildesheimu, byla vysílaná v přímém přenosu na prvním televizním kanálu v přítomnosti nejvyšších státních představitelů. Prožili jsme velkou bohoslužbu uzdravení vzpomínek. Během ní jsme společně s kardinálem Marxem uznali zranění, která jsme si jedna konfese druhé způsobovali během 500 let. Požádali jsme se navzájem o odpuštění a požádali jsme o odpuštění Boha. Také jsme si řekli, za co jsme vděční jiné konfesi. Drazí bratři a sestry, před Bohem, před celým světem i jeden před druhým chceme uznat naši vinu. Chceme všechno odevzdat tomu, který nás pověřil, abychom sloužili tomuto smíření. Přicházíme k tobě se studem a smutkem z utrpení, které bylo způsobeno naším konfliktem. Uznáváme před tebou svou vinu a zveme tě do naší tísně. Odpusť nám, co nás oddělilo od tebe, i to, co nás oddělilo jedni od druhých. Stojíme před Ježíšovým křížem a odezdáváme ti naši cestu ekumenismu. Prosíme tě v Duchu svatém, skrze našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Jaké jsou hlavní etapy dialogu? Začal již v první polovině 20. století, ale byl to zejména druhý vatikánský koncil, který umožnil vstup katolické církve do dialogu a ten byl mezi luterány a katolíky zahájen v roce 1966. V roce 1967 se uskutečnilo první setkání, takže je tomu přesně 50 let.
Trvalo něco přes 30 let, než papež Jan Pavel II. Požádal o vytvoření základní dohody, která pak byla pod názvem Společná deklarace k nauce o ospravedlnění, podepsána v roce 1999 v Augsburku. Ve skutečnosti chápeme spásu stejným způsobem. Dnes již neplatí ta odsouzení, která kdy byla vyřčena. To je dohoda z roku 1999, která je oficiálně podepsána Vatikánem a luteránskými církvemi. Dohoda, které se účastní metodisté a od letošního roku i reformovaní. Anglikáni podpis zvažují. Ekumenické rozhovory mezi luterány a katolíky umožnili dospět k souhlasu ohledně dalších zásadních bodů víry. Odkazy na písmo, porozumění vztahu mezi písmem a tradicí, chápání Eucharistie, ve které Ježíš Kristus je plně a celé přítomen se svým tělem a svou krví pod způsobou chleba a vína. Mezi všemi body, na kterých nadále spolupracujeme, je význam služebných úřadů, apoštolská posloupnost a také podstata církve. Právě to jsou body, na kterých musíme dále pracovat, abychom pokročili na cestě jednoty. Dnes, po téměř 20 letech manželství, si uvědomuji, že prožívám intenzivněji než jindy, možná než na začátku našeho manželství, modlitbu, kterou se modlíme v komunitě. Když říkáme, dej nám prožít utrpení z rozdělení, ku podivu teď pro mě opravdu není snadné říci, já půjdu k přijímání a Tobias ne. Nyní vyvstává otázka, proč ještě nemůžeme spolu přijímat. Věc, která je v této otázce obtížná, je uznávání služebných úřadů. Protože katolíci a luteráni nedáváme úplně stejný význam apoštolské posloupnosti, tedy spojení, které vysvěcení služebníci udržují s apoštoly. Například, dokud se nám nepodaří dosáhnout jednoty mezi našimi církvemi, katolický bratr nemůže sdílet chléb, nemůže přijímat u jednoho stolu, protože to gesto má vyjadřovat jednotu mezi církvemi. Naopak, pro bratra protestanta není pořadí priorit úplně stejné. Pokud se shodneme na základních pravdách víry, tak můžeme přijímat, můžeme sdílet chléb a tímto gestem se vytvoří církevní společenství, které dopomůže k jednotě mezi církvemi. Je tu problematika duchovní služby, která vyžaduje objasnění, ale za touto problematikou se skrývá úplně jiná otázka. A to, zdali můžeme uznat jiné společenství, odlišující se od mého, uznat ho jako autentickou podobu církve Ježíše Krista? Nakonec je to Bible, která mě k tomu přivádí, protože Pavel se ptá, je Kristus rozdělen? A my známe odpověď přesně. Přirozeně Kristus není rozdělen. Neexistuje jeden Kristus katolický, jeden Kristus luteránský či další Kristus ortodoxní. Je jen jeden Pán Ježíš Kristus a je jen jeden křest, jedna víra, jak se píše v listu Efeským. A proto je zapotřebí se zaměřit na Krista a objevit jej nanovo, aby mohly být církve různých denominací sjednoceny. My protestanté máme velkou radost, že vy, bratři a sestry katolíci, slavíte toto výročí reformace s námi, že slavíte toho, kdo byl důležitý pro Martina Lutera, Ježíše Krista.
Hlavním znamením je radost, že neseme společně jeho jméno, ne svými vlastními silami, ale protože nám ho dal, neseme jeho jméno, jméno Ježíše Krista, společně. Ano, tento den je dnem radosti, tento den je dnem naděje. Amen. Ekumenická komunita ve francouzském Teze byla založena v roce 1940 bratrem Rogerem. Mladí z celého světa přicházejí, aby se modlili, setkávali, objevovali jiné kultury a jiná vyjádření víry. Teze je také speciální místo pro usmíření, jak bylo zdůrazněno patriarchou z Konstantinopolu Bartolomějem I., který navštívil poprvé Teze v roce 2017. V tomto jubilejním roce jsme chtěli vědět, jak bratři žijí ekumenismus a slaví 500. výročí reformace. Myslím, že naše komunita, která je ekumenická, má své kořeny v mnišském životě. Samozřejmě proto, že jsme komunitou, která vzešla z mnišské tradice v Teze, sahají kořeny ještě před reformaci. Ale z reformace jsme také mnoho získali. A já, vyznáním katolík, jsem zde objevil lásku k Bibli. My, bratři, pocházíme z různých konfesí, ale také z nějakých 30 různých zemí, z různých kontinentů. A tyto rozdíly rodných zemí a kontinentů hrají mnohem větší roli ve společném životě než původní konfese. Po příjezdu do Teze jsou lidé otevření, chtějí poznávat ostatní, protože nutně nekladou otázku na příslušnost k tomu nebo onomu vyznání. Naše komunita, která je ekumenická, dlouhodobě hledala způsob, jak žít modlitbu, ve které se mohou křesťané různého vyznání spojit. Je to dlouhé hledání, které není ukončeno a které stále pokračuje, protože chceme, aby se na modlitbě, která není pouze modlitbou komunity, ale opravdu modlitbou mladých lidí, mohli podílet všichni. Pro mě je velmi důležité, že se v Teze setkávají lidé tak rozdílní. Navzájem se akceptujeme a jsme přijímáni se svými rozdílnostmi. Tady má člověk a jeho víra velkou hodnotu. Každý sem přináší něco ze své víry, něco ze své církve. A to nás obohacuje. Naší hlubokou touhou je, aby křesťané mohli společně přijímat Eucharistii. Je možné bez toho být věrný Kristu? Chtěli bychom na této cestě postoupit dále. Konkrétně v Teze žijeme v provizoriu, které se datuje ze 70. let, kdy místní katolický biskup otevřel přístup k Eucharistii pro komunitu. Takže všichni bratři mohou společně přijímat Eucharistii v obřadu vedeném katolickým knězem. Nejde ještě o řešení pro ekumenismus, ale nám bratřím to dovoluje, abychom se neizolovali v různých obřadech. Jsme si vědomi, že ještě nejde o řešení a přáli bychom si, aby církve na této cestě postoupily vpřed. Zjišťuji, že pochopení slova jednota je dost obtížné, protože člověk ji nemůže uskutečnit, pokud ji chápe tak, že všichni lidé jsou stejní, nebo že všichni musíme žít stejným způsobem, abychom byli sjednoceni. Jednota se tvoří. A to zde vidím silně v našem komunitním životě, ve společném celku, ve kterém jsou všechny části důležité a mají stejné srdce a stejný zdroj. Myslím, že papež František to formuloval velice dobře. Musíme slavit dary, které nám reformace dala.
Přesto, že existuje mnoho napětí ohledně toho, co se stalo a jak nás to rozdělilo, myslím, že slavení darů, které nám reformace přinesla, může být jedním z nejlepších prostředků pro to, abychom se dali dohromady. Tento teologický dialog je důležitý, ale myslím si, že nemůže být prohlouben, aniž bychom se spojili v modlitbě. Po dobu jednoho roku nepřestávám říkat, sejděme se pod jednou střechou. Stejně jako ve skutcích apoštolů po smrti a vzkříšení Krista byli učedníci zmateni a možná také rozděleni a nevěděli, jak pokračovat, sešli se k modlitbě a očekávání Ducha Svatého. A já věřím, že tento vzpomínkový rok by mohl být právě takový. Důležitou otázkou pro naši církev je, co nám chce říci fakt, že je nás stále méně a méně. V Německu tvořili křesťané ve společnosti většinu, ale zvláště na východě Německa se nyní nacházíme v situaci výrazné menšiny. V Eislebenu, městu, kde se narodil, byl pokřtěn a umřel Luther, je pouze 7% obyvatel, kteří jsou křesťany. To je skutečně velká výzva. Jinak se ptám, jak znovu povzbudit lidi, aby sami četli Bibli. Mnoho lidí sice vlastní nějakou Bibli, ale nečtou ji. Potřebujeme duchovní obnovu, tedy novou sílu víry, nové objevení Evangelia i samotného Krista. To je to, co potřebujeme a co vyústí v zapálenou angažovanost pro svět, pro chudé a pro překonání chudoby ve světě. Je to angažování se pro přírodu, na kterou se díváme jako na Boží stvoření. Je to angažování se pro uprchlíky, o kterých sám Ježíš řekl. Byl jsem cizinec a ujali jste se mě. Tudíž žít jako křesťan znamená svědčit o víře a o Boží lásce naším vlastním životem. Jsem velmi vděčný papeži Františkovi, který tento požadavek zdůrazňuje svou osobou a svým pontifikátem. Jakožto protestant se raduji a cítím se s ním spojen. Znovu objevení Evangelia, zvnitřnění víry a určitého nového existenčního vztahu s Ježíšem Kristem. To je to, co zajímalo Lutera, oživit víru. A to nás musí zajímat také dnes, svědčit o Ježíši Kristu a o Evangeliu naší společnosti. V Německu jsme nakonec našli koncept pro tuto vzpomínku. Oslavujeme slavnost Krista. Z listu Efeským, 4. kapitola, verše 3 až 6. Usilovně hleďte zachovat jednotu ducha, spojení svazkem pokoje. Jedno tělo a jeden duch, k jedné naději jste byli povoláni. Jeden je Pán, jedna víra, jeden křest, jeden Bůh a Otec všech, který je nade všemi, skrze všechny působí a je ve všech. Modlíme se s modlitbou za jednotu křesťanů, kterou sestavila komunita Šmanev podle modlitby otce Paula Couturie. Pane Ježíši, který se smodlil, abychom byli jedno, prosíme tě za jednotu křesťanů. Tak, jak ty chceš a skrze prostředky, které ty chceš. Ať nám tvůj duch dá prožívat utrpení z rozdělení, vidět naše hříchy a důvěřovat v naději, která je nad všechno očekávání. Amen.